skupinu jezdců téže kategorie, to znamená N1400. Startovní číslo 413. Martin Daniel 813, Rostě Pinkovský 316, Filip Maršálek 160, Jarda Ďuriš a 135, Richard Fejta. Startováno druhou skupinu jezdců kategorie N1400. A jak to dopadne po té první zatáčce, aby to projeli s cíprově. 413, Martin Daniel. Za ním 316, Filip Maršálek. Chybička u střelnice, máme tam auto v pneumatikách, ale už se nám pouští na tráň. A tady je velká chyba vedoucího muže. Martin Daniel, který se dostal, Filip Maršálek, Martin tam dostal svik a než se z něj dostal, Filip už se dostal vidět. Takže změna na čele, Filip Maršálek, za ním Martin Daniel. Thank you.